Člověk, který hraje, tak nemusí hrát na žádný hudební nástroj, nemusí znát ani noty, ale musí mít sluch, protože kdyby neměl sluch, tak bude točit příliš rychle nebo pomalu. Elektroniky je dost všude, ale lidi chtějí vidět, jak to funguje, ptají se, jak je to možné, že to hraje, takže to lidi určitě zajímá pořád. Tak si myslím, že flašinet jen tak neskončí.